Čau lidi, já jsem Diamond a jsem na videa ze hry Minecraft PE neboli Minecraft Pocket Edition. A chtěl jsem se ještě přivítat u této hry. Tam survival klasicky, i když ne klasicky, protože to nehraju klasicky, ale jde na to. Jak si pojďme co YouTube třeba, aby to bylo něco. YouTube, next, to jsou normální, jdeme cheaty, aha, tak už mám vyplý, mulťák bych měl vyplý, co to je? Ne, nechci. Děkuji, nechci a řekl bych, že můžeme jít do hry. 1, 2, 3. Takže už půjdeme do hry. Mám se možná trošku ne, pardon, ale nechci se to určitě. Tam bude trasa. Jo, možná jsem přijde i brácha. A to nevím. Teďka je v kliváku. Ale možná spíš ne, já nevím. Počkej, než se na to neběhne. Down. Jo, hnedka se tady můžeme koupat tam. Jsme na to. To už můžeme zkoukat, že teď nic nechci. Takže už jsem vždycky span. Tako span to směje úplně. Instagram. Aspoň tak 2, 3. Teď máme jakoby nic ne. Máme prostě nějaký zásoby. Když to že bude velký ten panarek. Ale má to. Je zakopaný. No, tak si zajdem. No, to je jsem chtěl. Jestli kopledem. Dnes, který v té první epizodě bude cíl. No, cíl vlastně bude, abychom našli ovce. Měli jsme za amaso ven. Takže to bude těžký. Ale budu se snažit. Karátan. Ale crafting. Petro, jestli vydělaj. Chtěl jsem tady. Klik. Lopatku, že jo. Tak. Já jsem to budeme potřebovat. Tak, jednu čestku. Vyřeknu další. Ještě taky kameny. Tak když jsem to... A tam je to má nože prostě. To se nám takové pak hodit. Pojď, ty váží fajty. Ten se bude fajtit. Jo, další ovce. Je to fakt super. To je mega, zastav se ovce. Správně stůj. Další ovce. Yes,
Ainakaan postel libový. Kdyby pak došlo pro to prasa, ale dobře. Takový táhle. Tak se budeme čekat. Budeme vyštěnat. Ale jo, ještě jsem víc prasa. Takže ho budeme dobře. Hajle, no. Tak pak kde je to zase nejprve? To jsem tykl, ne? Ej, to říkám. Kde je to prase? Aby to jsem vyšel někam špatně, nebo to prase zrovna. No, nevím, ale crafting, tady jednu postýlku, šup. Tak. Je to na nějaké dílo. Co to má? To je zase voda. Ale to má se kamen. Já to je to super. Aby se tím nic nevypadala, ale to taky můžeme. To chtěla, když tady od toho videa budou, dám 5 lajků, tak natočím třeba, ne, natočili nějaký třeba nějaký vynálezy. Je se takový, takže kolik už máme? 13. Takže jsme si dali krumpář. Bylo se možná vytvořit jednoho krumpa, mečík, jednou tudy. Asi to je nějaký trošku spíčený. Takže já fakt už nevím. Teď mám. Aha. Tak proto, kurně. Teď už to strašně chápu. Tady nevím. Tady. Kompouze, jako bych se to viděl. Zaštítil jsem na týdnu. Půjdu nahoru, když jako trochu ušetřil bych tam jít, ale něco moc můžu říct. Uhlí. To budeme hrozně velko potřebovat. Na expresí tolik ne, ale to se nám můžeme hodit. Nejdřív tady tu vrchní vrstu. Když se pak dal, než se vyspínal, bych tady dal domeček. Tak je fakt nějaký rychlý domek. Kráva. Krávičku budeme tak zimní to mění. Tak se tam jde. Budeme palit masa.
tady je. Já bych šel z koule nebo tak rychle domeček. Ale ještě nevrstva patím, což je všechno. Ne, tak jako na kolik tam máme. Wow, už jsme v téhle byli. To je teda slunce, no. Protože ty hned doufáme. Až tady teda budeme postavovat už to ne? Koneču. To ještě to na koupě. Pustíme. Prosím nakupem. Tam už je kus někde jinde. Když to tady. Toho je to na to trošku zasraný, ty vole. To nevím tamhle. To je jo. Dokupu tady sebe. Se tady dokupu off screenu, ale teďka se to vezme se kopat. Co budeme ještě nahoře na kopu to. Stojí nahoře na kopu nějaký kobly. A pak se vám ozvu, takže tady ho rychle si. Jak byl jsem si už dosáhne koblu. Počkej, teďka přijde brácha, takže to ještě střihnu rychle.